Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu Journey. Dneska jsem trošku přehodnotil, jakým způsobem budeme Journey hrát. Rozhodl jsem se, že začneme hrát opět a zpět zase jenom za tu postavu, protože tak nějak vidím sám na sobě, že v těch dílech to strašně tahám přes toho Alexe a bude lepší, když nechám hrát ten tým samotně, třeba oni zvládnou dát nějaké góly i beze mě a já prostě nebudu to tomu týmu kurvit. Tak dáme pokračovat, čeká nás nějaký ten trénink dneska, který si zase tradičně přeskočíme, protože vy jste mi celkem psali, že vás to nebaví sledovat. Já to asi jenom odsimuluju, protože mám úplně komplet všecko, jsem v základní sestavě naprosto jistě, takže asi zbytečné tam zůstávat. Výzvu máme stále uzamčenou, to bychom museli s Iskem zahrát nějaký fakt dobrý zápas. Spolu se nám nepodařilo ještě navzájem si ani nahrát ani nic, pokud si dobře pamatuju. Director says they'll be ready for you in 10. This thing run late. You know how it is, no? All this just for you. Yeah. Amazing, innit? Hey, Max, grab us the name drink, will you? You got it, patron. Mom? Bro, it's gotta be sugar-free, yeah? Oh, my bad. Tío, vente acá, ¿qué es esto? ¿Sabes qué, señor Hunter nos toma esta cosa? Okay, the final designs are in. A little later than I hoped, but we got there in the end. Wicked. Let's see. Catherine's design. Yeah, I'm happy with that, even if I do say so myself. Ah, that's the one, Alex. Mira, wow. Don't mean to rush you, Alex, but it is decision time. Have to say, it's got to be Mom's. This is a big decision, Alex. This logo will forever be associated with your name. I just think that in time you wish you would have made a different decision. Alex has made his choice. I will let the director know. Max. Goodbye, Amy. I was so worried you wouldn't like it. You did good, Mom. Alex, they're ready for you. Oh. Director says no phones on set. It's gonna go late tonight, so. You good? Whose shoe is this? I'm sorry, it's out of my hands. Here, hold on to it. Hi, Alex. Yeah. Alex Hunter's phone? No, he's busy. Bye bye now. Ciao, ciao. No, can you give him a. Tak máme teda svou značku, která se jmenuje jako Wolf, jako možná si říkáte, ty jsi to určitě vybral jenom kvůli mámě a vlastně bych to možná i udělal, ale popravdě ta druhá varianta byla dost hnusná, připomínalo mi to jako nějaké logo Aston Villa nebo co takového. A vypadá to, že si můžeme dát v úpravách tohleto tričko, ano, takže si dáme náš merchandise. No a čeká nás zřejmě zápas Ligy mistrů, odveta na Tottenhamu, což bude určitě velice složité tady zvítězit. Samozřejmě pro nás ta výchozí pozice vůbec není špatná, nejsme na tom vůbec špatně, máme to rozjeté dobře, máme 7 bodů, jednou jsme minule remizovali 0-0, to byl smolný zápas, tam náš soupeř ani nevystřelil a my jsme přesto nevyhráli. Dneska teda budeme hrát jako Hunter a doufám, že to zlepší tu moji hru a že nebudeme kvůli tomu ztrácet. Doufám, že to tak bude. Opět se omlouvám, ale tady tenhle začátek přeskakuju. Bylo mi to doporučeno kvůli všem těmto věcem jako licence a tak. Údajně si to EA dost hlídá, takže já nebudu riskovat to, že bychom přišli nějakým způsobem o tohle video, že bychom musel třeba celé znovu stříhat, takže to radši vystřihnu rovnou. Tak, Gareth Bale hnedka v první šanci, ty vogo, on trefil tyč, ale je to 1-0, je to 1-0, ale ta střela byla teda výstavní. A neměl to ten cross vůbec lehké to trefit, stínil mu tam hráč, no,
buďme rádi, že to tak dopadlo, protože hnedka takhle brzo vést 1-0 proti Tottenhamu se určitě hodí. Nedali jsme to teda Baleovi úplně ideálně, ale... Ohohoho! Tohle jsme vymysleli dobře, nebo vymysleli my, vymyslel to ten náš tým. Já jsem si sice vyžádal přihrávku, ale Kroos to napálil hodně pěkně z té voleje. Škoda, že to nešlo do branky. To by asi Joris vážně neměl. Výborně, Alex trošku zbrzdil rozehru. Výborně, teď jsme vypíchli míč. Dáme to na Iska. Ježíš, Isco to znám, ale mohl vrátit. Půl hodinka za námi, Tottenham se vlastně zatím k ničemu nedostal, což je dobrá zpráva. Odsud odvést 3 body by bylo naprosto skvělé, výborně Alex Hunter, dáme to Garethovi Baleovi. Pěkně, ale to nemám. Nebo? Nebo mám, zasekneme, přihrajeme, Gareth Bale, dej gol. Ne, kdo to byl, Kroos? Zase Kroos mohl dát už druhou branku v tomto zápase, ale nepovedlo se, škoda. Se pokouší postupně útočit i Tottenham a nepovedlo se jim to zatím vůbec, jako. Pozor, teď v našem pokutovém území první střela na naši bránu. Naštěstí to Courtois zvládl. To jsem tak nechtěl, já jsem to chtěl otočit úplně na druhou, ale to asi nevadí, protože první poločas bude u konce právě teď. Ten jsme zvládli, vedeme 1-0, měli jsme šance na to, abychom vedli i více, ale tak... Je to v pohodě, 1-0 je krásný výsledek na Spurs, když oni měli jenom jednu střelu, super. Nečekal jsem to, že tady budeme takhle rychle vyhrávat, takže doufám, že to i dokážeme třeba navýšit, ten náš náskok. Ale pozor, teďka na naši bránu utíká Harry Kane, ale naše obrana to snad nějak nakonec zvládne, Courtois se tam položí a bude to v klidu. Já se snažím celý tenhle zápas si držet tu svoji pozici. Pomocí toho tlačítka LB, protože pak přicházím úplně zbytečně o spoustu bodů, když běhám všude možně. Druhý poločas zatím úplně jako bez čehokoliv zajímavého, možná teď. Kane, naštěstí, ty vole. Jako popravdě moc dobře nechápu, jak můžeme mít takovou smůlu, aby se to takhle dvakrát odrazilo a z takového úhlu to trefil ten Son jako klobouček, ale jeden odraz... A odraz přímo na nohu z nulového úhlu, jako klobouček, že to takhle trefil, jo. A s tímhle jsem prostě já jako Alexander nemohl nic dělat, takže tady teďka si, vidíte, to je výborné, teď vy vlastně ani nemůžete pičovat na mě, protože já tady s tímto nemůžu nic dělat, protože já jsem levý záložník, co já můžu asi, no pravý teda, pardon, co já asi tak jako můžu dělat ze situací ve vápně. Pěkně, Alexander... Kroos. A je tu penalta, Davies mě zajal po tom, co jsem odehrál balón, dostane žlutou a zřejmě bych řekl, že Gareth Bale bude exekutorem pekutového kopu. Ještě se navíc bude střídat. Nahoru jde Erik Lamela místo Lukase. A penaltu teda nakonec kope Isco. Tak jsem zvědavý, jestli promění, my musíme být nachystaní tam když tak dobíhat. A Isco bezpečně proměňuje. My si to půjdeme oslavit se svým parťákem. Kde je ten Alex? Až tady? Jsi nějak mezi tím zasekl. Výborně, takže vedení je zpátky. Netrvalo to moc dlouho, vybojovali jsme penaltu, takže skvěle. Ale pozor, teďka nám protihráči už pospíchají do vápna. Ohu, teďka se tam promáchl někdo. Hej. Proč mi ubývají body za mizerné postavení, když držím to pojebané tlačítko, které mi to má hlídat? Dobře, Alex. Výborně, Alex. Dáme si to s Iskem. Výborně. No, ale to jsme měli dát. 10 minut do konce zápasu a spěchá nám tady Son. Což teda rozhodně není nic moc dobrého, ale my to nějak zvládneme. Tohle musíme mít, tuhle hlavu. Výborně. Výborně, a Asensio, pojď Asensio, je to Marco Asensio, že jo? Asensio. Dej to na mě, výborně. Ježišmarja, tam jsem se měl dostat. Tak, teď už to v klidu dohrajeme. Tak, je konec.
Alex sice opět nevstřelil branku, ale tenhle zápas jsme zvládli. Vybojovali jsme penaltu s Alexem, která nakonec byla vítězná, protože z ní Isco dokázal skórovat. Výborně, máme 10 bodů v tabulce a jsme na tom hodně dobře. Myslím si, že jo, určitě, když příští zápas vyhrajeme, tak máme jistotu prvního místa. A jsem zvědavý, kam nás teďka příběh zavede. Takže hra nás teďka posílá za Dennym Williamsem, takže se tam určitě podíváme. Ten minulý zápas dopadl strašně, co jsme s ním hráli, to je nutno uznat, takže doma musíme tohle to určitě napravit, protože teď hrajeme s Ajaxem, tak tam by, myslím, ten prostor na nápravu měl být. Protože minule jsme proti našemu bráchovi prohráli 4-0, což je docela velký průser. Bezpečně nás zase čeká nějaký trénink, že? Vypadá to, že nás čeká rovnou nějaká cutscénka. It's called a lighting shield. Just stand over there. Angle it. Good. A little more. Good job. Danny. Hi. A little higher, please. Great. Great. Okay, we got it. Thank you, Danny. Tak tohle oproti Alexovu focení bylo trošku víc loukost, ale rozhodně to neznamená, že by to bylo bezvýznamné pro Dennyho. My si tady vylepšíme sílu ve svém atributu. Zvýšíme tady třeba tohle. Jo, to by mohlo být v pohodě. Tak, dejme back. A čeká nás určitě tréninčík. Ne, nechci přepínat postavu, fakt. Pokračuje, čeká nás trénink, který pokud nejsme v základní sestavě, tak si zahrajeme, jinak si ho odsimuluju. Protože mě ty tréninky, no vlastně to ne, tady je myslím úkol na všech trénincích hrát, navíc nejsem jistě v základní sestavě, takže tady si trénink odehraju, vám ho zase tradičně vystřihnu, protože to nikoho nezajímá. Dostali jsme 2 Bčka, což nám určitě pomůže v hodnocení trenéra, takže základní sestavu máme snad taky jistou a povalíme dál, no, pofrčíme. Tady máme samozřejmě odkaz na tu reklamu, kterou si Denny nafotil pro Fish and Chips. A teď nás čeká ten zápas za Ajaxem. Liverpool to nemá moc dobře rozjeté a musíme vyhrávat. Musíme hold teďka za každou cenu zvítězit. Budeme hrát za Williamse, který je teďka na hrotu, takže doufám, že to znamená, že dáme nějakou tu branku. A vidíte, už jsme nesplnili 2 úkoly, protože v prvním zápase s PSG jsme neskórovali. A už jediné, co nám tady zbývá, že můžeme splnit, jsou právě ty tréninky, tak alespoň to. Danny Williams poslal pěkně Salaha. Hezká kombinace. Škoda, tohle mohlo jít na Dennyho. Výborně, teď jsme dostali dobrý balón. Dáme to na Salaha, Mo Salah. Momo Salah, pojď, dej mi to. Výborně. A my to nacentrujeme, škoda. Ale bude to roh, bude to roh. Jsem zvědavý, kam poletí. Letí na nás, škoda. Danny Williams, škoda. Milner, Danny Williams, čepuj. Danny Williams, ještě jeden center, pojď. Škoda, kdyby to stihl dát ten Milner, tak jsme šli úplně sami na golmana. Jako ten Ajax je normálně jako fakt nebezpečný a tohle musí snad mít není to Mignolet náhodou. Strašně jakoby nudný první poločas, nic se jako dohromady nestalo, žádná střela, žádná akce, veliká šance, nic. A už je skoro poločas, no. A tenhle výsledek daleko víc vyhovuje Ajaxu a bojím se, že by se mohla stát nějaká taková věc, že přijde jedna střela a... No, naštěstí první střela sice přišla, ale mířila totálně vedle. Danny Williams. Teď jsme to snad stihli na Mousa Laha, jo, stihli jsme to, není to offside. No! No, ještě máme aspoň roh. Poločas je tady. Největší šanci jsme asi vytvořili teďka na konci tomu Salahovi tam. Tam se to mohlo nějak vyvrbit lepší, škoda, no. Vidíte, prostě zápas relativně o ničem, tak doufám, že druhý poločas bude lepší. Danny rozdává celkem pěkné přihrávky, ale sám žádnou jako dobrou nedostal.
do nějakého úniku nebo tak. To je prostě to, co mě strašně vadí na té umělé inteligenci, že ona si hodinu hraje vzadu úplně zbytečně, přitom tam se vždycky nabízí nějaká přihrávka dopředu, jako jo, samozřejmě ne vždycky to vyjde, ale tohle by mělo vyjít. Nevyjde, protože Salah to asi nestihne. Zkusíme to zase na našeho oblíbeného Mo Salaha, který to hrozí nám vystřídání, ale já se vůbec nedivím, jako když se za celý zápas nic nestane, a co jako mám dělat, když jsem nedostal jedinou normální přihrávku. Já vždycky dostanu přihrávku někde 40 metrů od branky a něco s tím tam vymýšlej, s Dennym, který neumí kličky, není ani nějak extrémně rychlý. To je prostě hráč, tak, který musí dostat balon někde na vápno a tam musíme střílet. No a pozor, teď nám tady útočí soupeř. Nechtěli byste to třeba odkopnout ten balon? Nebo tak? Já myslím, že není úplně ideální si takhle hrát u vlastního vápna. Denny půjde určitě dolů. To se dalo čekat, protože my jsme neuhráli absolutně nic v tom předu. Rozdali jsme pár pěkných přihrávek, ale jinak nic, prostě žádnou střelu jsme neměli, takže tento zápas se Dennymu nějak zvlášť nevyvedl, což je škoda. A Tunislav mě zve do hry. Já nevím, jakože jestli to bude zkoušet ještě asi další 4 hodiny, jestli mu to přijmu nebo nepřijmu. No nepřijmu, s žádným Tunislavem hrát nebudu. Where do I sign? 7 figures for that. Less 10%. I think it's just about in your budget, Danny. About time you moved out of this place. My mate can't hold on to it for much longer. Had to call in some serious favours. Give us a minute, will you? Yeah? Well, for that price, I'd want servants thrown in, pal. Anyways, it takes time to free up that kind of cash. Either that or the money's not there. Well, seems like you're in a bit of a hurry to sort this deal, pal. Or maybe you've got something riding on it yourself. Dalo se celkem čekat, že nám brácha asi dá sežrat to, jak dopadl ten minulý trénink, teda trénink, zápas s PSG, takže doufám, že my mu to dáme sežrat v tom zápase a doufám, že když dám teď vlastně nemůžu dát odsimulovat trénink, já chci vlastně splnit ten úkol, takže to simulovat nebudu, takže možná bylo lepší, kdybych to odsimuloval, takže teďka nejspíš vypadnu za základní sestavy, co? Ne, nevypadl jsem, dobré, tak jsem pořád v základu, sice těsně, ale jsem. Oh, come on, seriously? Who's coming up with these? Okay, here goes nothing. Yes! Get in! Seriously, nice one. EA is finally starting to appreciate the genius that is the Williams. I better call him. Alexander's phone? Yeah. Can I speak to... No, he's busy. No, can you give him a... Ciao. Well, that was rude. Who's having a man now, my son? Tak máme tady před sebou odvetu s Ajaxem, která teda bude určitě velmi důležitá, protože samozřejmě chceme vyhrát na jejich půdě, protože doma se to nepovedlo, nebo nevím vlastně my jsme byli vystříhaní, takže já jsem se nepodíval, ale ne, skončilo to remízou, takže dneska musíme teda vyhrát. Dneska potřebujeme výhru. Ještě nás samozřejmě čeká ten zápas proti Šachtaru, který by nám měl pomoct, ale my prostě ten Ajax potřebujeme porazit, abychom měli lepší vzájemný zápas. To je velmi důležité. Ale určitě nám to v Amsterdamu nikdo neusnadní tady v tenhle zápas. Tady to určitě nebude nějak easy. Já ztrácím hodnocení jenom za to, že žiju, nebo co? Jako proč mám 5,5 najednou? Na co to tlačítko teda je to držení pozice, když ztrácím body tím, že držím pozici? Danny Williams. Já ztratím balon, já jsem idiot, co dělám, proč to prostě nerozehraju, teď z toho dostaneme nejspíš gól, ne, dobrý. No, výborně, teď jsme konečně něco vymysleli. Aspoň něco, no. Zkuste to zakroutit na nás, já myslím, že my máme na to vyhrát hlavičku, jako. Ty vole, co to bylo za roh?
Jak to tak co? Však jsem si nežádal přihrávku, že by to bylo kvůli mně, ne? Že by to jako zahrál špatně kvůli mně. Až jako body jsem taky nepřišel, tak to je blbost, ne? Výborně. Ježišmarja Momo. Milner! Ty vole, on tam hodí nůžky. To už jsou druhé nůžky v této epizodě, které neskončily gólem. Hoď to na mě, hoď to na mě, hoď to na mě. Tohle nebyla špatná střela. Jo, mizerná střela z otočky ve vápně, to prostě člověk úplně v pohodě dává. To prostě to musíš ohodnotit jako mizerná střela, protože tohle přece každý zvládne. A z takové pozice musíš dát vždycky gól, prostě když si otočený zády k brance a ještě tu branku trefíš a ne úplně blbě, tak jako jo, to je prostě na piču. Ježišmarja, co to tam vyrobil? Toto je ale hrozné, jak může udělat takové chyby prostě umělá inteligence. Oni tam prostě dělají 80 ťukaček prostě u svojí brány, co to sakra je? Nevím, ten Liverpool mě přijde strašně marný, jakoby když hraje sám. Když jste viděli, jak hrál ten Real a hrál proti Tottenhamu, tak hrál úplně jinak. Přitom jako Liverpool zrovna tuto sezónu na tom není nějak jako marně, bych řekl. Tak, to jsme aspoň tohle dokázali. Hezky. Pěkně, Danny Williams, sekni, ne. No, dej to zpátky, ať náhodou nemůžeme ještě zaútočit, no. On prostě, než aby si to nechal a nakopl to, tak on to nechá prostě rozehrát na půlce. Jako nepochopím tady tuhle logiku, téhle hry, v tomto. Já normálně totiž strach, že já nepostoupím z té základní skupiny, víš co, jako to by byl docela průser. Nevím, jestli se to může stát, ale asi může. Na Salaha. Ježišmarja, co? Já musím s Daným až sem, abych vůbec něco udělal, jako to je úplně strašné. Abych aspoň k něčemu na tom hřišti byl, já musím hrát, vole, pomalu středního defenzivního záložníka. Mi to dej. No. Úplně strašně velký rozdíl v tom, jak ta umělá inteligence ovládá ten Real a jak ovládá ten Liverpool. Ten Liverpool je nulový. Oni nejsou schopní si sami o sobě nic vytvořit. Chápeš? Bez, jakoby, já jsem v tom, za ten Real nemusel s tím Alexem, ne že nemusel hrát, ale rozumíte, prostě oni byli schopni vypracovat si něco sami. Tady prostě je Salah a ten není schopný uhrát vůbec nic. No a teď, tohle musí být gól, jestli to nedáš, Milnere. Proč to dává mě? Proč to dal mně? On jde sám! Proč mi to do prdele dal? Když jsem tu přihrávku nechtěl. On mohl střílet, on prostě, on je ve středu, může si vybrat, jestli to pošle doleva nebo doprava. A on prostě udělá toto jako vod. Jako co to sakra bylo? Hej, tohle mě normálně vytočilo, co to do prdele bylo. Já pošlu Milnera, on jde sám. Jako jo, stíhali ho obránci, ale tak vystřelím, ne? On to nahraje mně, kde jsou kolem mě už tři obránci. Neměl jsem to... No, ještě mi dejte gól, prosím, to jsem potřeboval. Ano, tři odrazy, první střel na bránu, gól. No, nebyla na bránu, takže to není gól. A Danny jde dolů, Danny jde stopro dolů, ale jako ten Milner, jako what the fuck, co se to sakra stalo? To nechápu doteď, to nepochopím prostě. To dám dosimulovat ten zápas, ale jako co to? Já nevycházím z údivu ještě teď, já prostě nerozumím tomu. Furt. Si to byla tutovka, my jsme poslali Milnera do tutovky. Šel sám a on to prostě zakopne a je to 0-0 a furt jsme... A musíme tím pádem porazit PSG a Šachtar, to není dobrý. Hra nás každopádně teď chce poslat za kým, ale tohle bych nechal asi až na další díl. Jenom tak pro zajímavost se podívám na tu tabulku. Dvě remízy za Ajaxem 0-0, to je super. To je fakt jakože, to je top, ale co ten Milner jako nepochopím doteď. Já každopádně doufám, že se vám i tak tahle epizoda Journey líbila, pokud jo, tak tady určitě hoďte like, nezapomeňte kanál odebírat, určitě se dočkáte pokračování co nejdřív, už to bude snad 10. epizoda, to už je šílené, minulé Journey nám vyšlo snad na 14 epizod, tohle bude tak na 25, nebo já nevím, je to strašně dlouhé zatím. Teď už se s vámi chci rozloučit, doufám, že se uvidíme i u příštího videa a snad už tam dokážeme s tím Danny něco vyhrát.